Takže čau lidi, já si to mého dalšího videa a dneska je to vlastně video o té monetární burze, bude to jenom povídací, protože jsem na té burze nic nenatočil, měl jsem vlastně málo času, akorát jsem si tam chtěl vlastně vybrat jeden útočný nůž a to je vlastně všechno, odjížděli jsme docela brzo domů, takže jsem to nestihl. Jeli jsme tam někdy kolem 5. V 8:10 už jsme tam byli. Bylo jako docela pěkně, takže to bylo tam pěkný, akorát, že prodejců tam bylo málo, vždycky nejvíce jich tam na jaře a na podzim. Si myslím, že tohle je asi všechno a já vám půjdu vlastně ukázat ten německý zákopový nebo útočný nůž z té druhé světové. Jo, takže to je on. Tady má vlastně tady tu přestku. Tu se vlastně dával třeba na holínu nebo na boty. No a tadyhle. Značení. Takhle. Mně vypadá samotný nůž bez pochvy. Je vlastně má broušenou špičku tady takhle nahoře. Tady má vlastně to samé značení jako na pochvě. A má vlastně dva nítky na rukojeti. Takže tohle by bylo z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, tak dejte like. Pokud ne, tak taky dejte like. Pokud jste tu nový, tak dejte určitě odběr, ať vám žádný nový video neuteče. Napište něco do komentářů a u dalšího videa čau.